Tak já jsem byl spokojený hlavně s tím, jak jsme se k utkání postavili, protože nějakým způsobem jsem to takhle jako předpokládal, že to bude. Měli jsme takový záměr, že nechceme inkasovat a v druhém poločase, když tam potom budou zkušenější borci, tak jsme chtěli ke konci utkání rozhodnout, což se nám málem podařilo. A myslím si, že jsme na penalty vyhráli, nechci říct zaslouženě, ale bylo na nás vidět, že máme takovou asi větší chuť postoupit jakoby dál. Soupeř byl celý zápas asi o trošičku aktivnější a lepší na míči a myslím si, že my jsme důsledně bránili a to, co jsme chtěli, jsme prostě splnili. Náš prvotní cíl byl neinkasovat. My k tomu chceme přistoupit hlavně s pokorou. Je to samozřejmě zápas se soupeřem, který je o dvě třídy níž, hraje B třídu. A myslím si, že tady v těch kláních na jedno utkání to úplně tak tolik neznamená. A máme hodně příkladů v jakýchkoliv ligách, kde o tři soutěže níž dokážou překvapit i toho favorita. Takže tomu se rozhodně chceme vyvarovat. Co si budeme povídat, jdeme tam z pozicí favorita. Každý očekává postup a my se to budeme snažit jakoby naplnit. A uděláme maximálně všechno pro to, aby jsme postoupili do semifinálu.